Ježiš, ty to už natáčíš. Jo, ahoj. Ahoj všem, vítejte u dnešního videa. Já jsem se dneska rozhodl, že vám trošku přiblížím celkově můj svět a nějaký fakta o mě, protože je vás tady 50 tisíc, což je úplně šílený. Když jsem se koukal na svůj kanál jako celkově, tak jsem vlastně zjistil, že nikde takový video nemám a mám tam jenom nějaký určitý témata a chci se vám prostě přiblížit a já takový videa mám strašně rád, takže pojďte se na to se mnou kouknout. První fakt, který určitě už hodně z vás zná, že prostě miluju kosmetiku, co se týče všechno kolem toho. Takže když se kouknete tady, tak to je jenom taková jako předehra kosmetiky. Tohle je takový jako denní make-up pro mě. Miluju strašně lesky, všechno možný. Koukám, že hlavně od Fenty. Jo, Fenty Beauty. Skvělý. Tady mám něco, s čím jsem se dneska líčil. Další Fenty, počkej, to ti ukážu. Wow, závidím. Tohle je taková menší sbírka kosmetiky a samozřejmě to není všechno. A co se týče třeba úplného takového faktu o mě v kosmetice, já miluju, pojďte za mnou, oční palety, stínu. Těch je docela dost. Trošku, tahle je teďka asi moje jako fakt nejoblíbenější. Wow. Jeffree Star, Conspiracy. Nějaký levnější, drahší a tak dále, ale prostě oční stíny jsou fakt něco, co naprosto miluju. Kosmetika patří mezi mý koníčky a hlavně je to teďka i moje zaměstnání. Takže jsem rád, že jsem to mohl takhle propojit. A třeba tohle to mám tady nachystený vždycky takhle na další video, kde s vámi budu testovat různé novinky od různých značek. To je krása. Musela jsem si ji koupit, protože prostě palka očních stínů. Mám už takový barvy doma? Ano. Je jich málo? Ano. Takže potřebuji víc. Jubi. Kosmetika do mého života jako fakt v plném nastoupila až někdy prostě, když jsem jako dospíval, ale dřív jsem vždycky rád zpíval, chodil jsem do sboru 10 let a bylo to vyhrával jako slavíky. Jo, perníkové. No. Bylo to pro mě jako strašně velký kus života. A celkově, jako já jsem milovala zpívání, vždycky jsem zpívala s mamkou. A teďka, jak začaly zase dávat Superstar, tak mě furt zní v hlavě bude. Můj příběh nekončí. Já jedu ty dál. Ty bobo, jak to je? Já jedu dál. Akorát já neumím mluvit slovensky, jsem byl malej. Tak já jsem jakoby zpíval ty slova, ale vůbec jsem nechápal, jakoby co se tam zpívá. Takže já úplně výkrik a jakoby Ty nemůj slovensky. Pane, že ostuda. Fuj. Shame on you. Počkej, já si to chci zaspívat. Nechápu. Som kusok od mojho sna. Nepopálím, co to je. Nepopálím. Teďka tohle znám. Nosím dosud stejný jméno. Svoboda je příjemná. Rátejte s tím. Jako, počítejte s tím. Já mám vítat anglicky nejslovensky. Já nevím mluvit slovensky. Hele, díka. Příběh nekončí, já dalej hrám a padám věc než stávám. Chápeš, že jsem fakt šel 16 do Superstar? Ne. To jsem se ani takhle nemohl. Tyka. A pozítří, i když jednák je v mířilák, je děl to vlačně ptám, je to síla. Takže ty jsi vlastně v 16 letech šel do Superstar. Ježiš, to je úplně připočený, já to vidím. Pardon, omlouvám se, zaměřím tomu ponožky. Měla pro tebe hudba i jako velký význam, i kromě tady toho jako Superstar accidentu. Tak top star úplně. Top star. Jasně, jakoby měla. 13. komnet. Ne, ale já jsem strašně dlouho zpíval vždycky, ono, prostě to ve mně je, jako, já se zpívám i pro radost, jako, jen tak ve sprše, asi jako každý, ale strašně mě ovlivnila jako Lady Gaga, a jako dobrý, Lady Gaga zpěvačka známe, ale kdo je největší ikona, je prostě Hannah Montana. Strašně miluju svoje prostředí a moji takovou zónu, jak si můžete třeba všimnout za mnou, ty polštářky, tak je mám takový jako modrý, do zelena až jako v barvách a mám to strašně rád. Tohle to je moje nejoblíbenější barva, já ji mám v podstatě i tady takhle a dodává mě klid a cítím se úplně u toho moudře. Mám tady takovou šňůru, protože já vždycky, jak jsem byl malý, tak jsem úplně chtěl takový ty nebesa, nebo jak se tomu říká. Jo, vím. Úplně takový ty Ano. No takže jsem si tady natáhl šňůru a mám tady věci, které pro mě hodně znamenají. Tohle to jsem třeba dostal od jedné paní učitelky na památku, když odcházela ze školy a učila mě psychologii. Mám tady ještě, jak se tomu říká, lapače snu.
A mám tady ode mě. Takový menší, větší, tenhle už je strašně starý, on už je asi tak fakt 20 vypadá let, možná ještě díl. Cítím se jako takhle u toho fajn a když to na vás takhle jako kouká, když ležíte, tak úplně zřejmě. To mám tady takhle zelenou barvu, kterou jsem dřív zamýšlel. Jakože ono není to špatný, jo, ale tady třeba to vidíte, jak já jsem línej, jo, protože koukejte, já jsem nebyl schopný ani tohle z toho jakoby utřít. Co to je? Ale tak mě bylo asi, jo, to nemůžu ani říct, že mě bylo prostě nějakých 14, protože ty vole, já jsem nebyl schopný x let to jako očistit. Takže vystřihneme. Ale tohle, co jsem třeba dělal, já jsem byl dřív úplně jako kreativní duše. Takže tohle jsem udělal já a tady mám nějaký fotečky. Ježišmarja. Už tohle mám přesně taky. Jo, to máme z obchodu, jak jsme kupovali spolu. Ty Vogo, já si mám úplně panický strach, že to na mě někdy spadne, to spolu a rozřízne mi to hlavu. Jako taky bych se bavila. Nevím, proč to tady mám, když se bojím. To jsem ještě unesl na zádech, když se dávno. Ty Vogo, no. Takže bys mě neunesl. Ale proč vám to říkám? Já vlastně jsem se stěhovala jenom jednou za život. A to bylo, když můj táta a máma se rozváděli. A vlastně šel jsem do střídavý péče, takže jsem šel tady k mamce a byl tady úplně stejný nábytek, ale neměl jsem tady prostě ty moje osobní věci se vzpomínkama, víš? A bylo to prostě takový strašně divný, takže pro mě jsou tyhle ty věci strašně důležitý. A je to hnedka taky útulnější. Jako já jsem, no přesně tak, ale tak ty si pamatuješ, ne, jak to tady bylo úplně ještě dřív, jak tady byly takový zdi jako prázdný. Pro mě jako strašně udělalo hodně, když jsem si dal na zdi nějaký obrázky, anebo když se jenom pověsili závisy. První dva roky určitě jsem to furt měl takový jako neosobní a neměl jsem takovou tu svoji energii. Rád čas trávím prostě doma, sám se sebou a nikdy mám rád takový ten svůj bordel prostě. No, teďka jsi trošku načal, jakoby to téma toho rozvodu tvojich rodičů. Kromě toho stěhování, jako co to pro tebe znamenalo, ta doba? Jako takhle, pro mě to bylo samozřejmě náročné, asi pro všechny v tu dobu a chtěl bych asi o tom točit i samostatně video, ale pro mě to byl takový bod, kdy se začala moje osobnost hodně rozvíjet. A celkově teďka jsem oslavil před měsícem 21. A začala jsem se fakt zamýšlet nad tím, jako co se změnilo a co jak bylo. Já jsem studovala předškolní a mimoškolní pedagogiku, takže pedagogickou školu. A je to strašně zajímavý, jako jak dokáže takováhle vlastně věc úplně ti změnit na vždycky prostě celý život. Protože už to není o to, že máš ty rodiče společně, ale vždycky musíš je vidět rozděleně, to je strašně divný, jakoby, že ty dva lidi, co jsou ti nejblíž, tak nikdy nevidíš už spolu v jedné místnosti, já už jsem je fakt neviděl takhle x let. A když se na to koukáš zpětně, tak jakože říkáš někdy, že to je jako vlastně dobře, že se vaše rozvedly svým způsobem. Víš, ono to je o tom, že já nic jiného neznám. Ale jsem jakoby, nebo takhle, já bych to neměnil. Třeba mamka by možná odpověděla jinak, protože ona byla v jiné situaci. Já si pamatuju na své dětství dobře, na kamarády, jak tam furt blbli a byli jsme venku. A uměli jsme si to užít i tak. Jo no. To mě přivádí k tomu, že bych vám mohl ukázat nějaký fotky. Jej! Tady máš kafíčko, mami, co jsem ti uvařila. Kecko, jsi musela uvařit, sama. Tady, bubíku. Jak ses narodil, tak jsem založila takzvanou pamětní knížku, to jsem se dočetla až teď, jo. No a tak jsem tady vlastně začala psát takové důležité věci, ale tehdy jsem to, myslím, psala po měsíci. No to byla úplně první fotka, co ses narodil. Byla středa 7. dubna 1999. Kolik vážil? 8 hodin 35 minut. Vážil 3550 gramů a měřil 50 cm. Ty jsi vážil jako já, opět. No byl to pěkný kousek. Prostíčce malý. Aby nás YouTubeko nezabil. No. Ježiš, to je smíšek. To je na vítání občánku. Tady má Ondra téměř. A to jsme tam psala všechno ty. Jo. To je hezký. 7 měsíců, 8 měsíců. Je. Ubíhá to jako voda. A tady jsem slavil první rok. Já jsem teda zažil můj první rok v Příboře. To jsme bydleli. Na Severní Moravě. Na Severní Moravě. A v srpnu jsme se stěhovali. Tady mi chybí fotka. Ten stěhováček malý. S velkým baťohem. První Vánoce v novém bytečku. Jako malý jsi byl strašně hodnej. Je, první kresba. Tady jsme ty společně jsi chodili do školky. Jo, tady vlastně. Jedem, čau určitě. Jo, tam budu někde. Tady jsem a tady jsi. Jo, úplně první kresby. To je koronavirus. To je docela děsivý.
Tak to si nevrčí dále. Ježiš. Opraví Naura do školy. Hele, první třída. Ondra nakreslil obrázek 4.11.2005. Už to mají ruky, nohy. Jo, a tady jo, jsou nějaké mé úspěchy. Tak počkej, chodí na keramiku do sborečku. Byl také soutěžit a vyhrál perníkového slavíka 2005. To je jediný, co jsem první uměl. První vysvědčení samé jedničky. Tady jde už jasně vidět, jako, že jsem úplně normální kouk nebyl. Úplně si. Jo, to je můj sbor. To Ondra vepředu, ne? Tady jo, tady zbor. Jsem, to jsem chtěl solo. A on dokonce zpíval solo, rozvíjej se poupátko. A vím, že to byl úplně nádherný zážitek a já to mám někde jí zdokumentováno. Ježiši, oh my god, to tam nedám. To jsme my. Ježiši, já jsem byla špekata. Koukej na ty vlasy, co to je. Co to mám na sobě, to je úplně... Ale koukni na mě, co to je. Street style. V naší rodině byly už 2 roky Sárenka. Halo, ahoj. Pinky, už jsi celá tiska, viď? A ona je prostě jak my. Čím dál, tím víc se nám podobá. Jo. Že má naši výchovu. Strašně společenská a chodí za náma jak vocásy. Jak zvonek. Dneska nechtěla jít bez země ani ven, tak Ondra se musel vrátit. Jo, normálně fakt já jsem vyšel ven. No. Se Sárou. A ona úplně tak jako ani se nezačmuchala a hned valila normálně zpátky domů. Jste zapomněli mamku, vy? No, a ona fakt si vynutila, že chce prostě, ať jde se mnou mamka jde ven. Takže takhle dovádí holka, vy? Už je bude 12. Jak si pamatuju, jako štěštěňátko mají. No. A je furt strašně veselá, vy? Jo, no, ona je furt jak štěně. A furt zlobí taky. Furt tahá. Máš zlobí. Ale zlobí, furt tahá z koše všechno. No tohle to je na ně akorát nejhorší. Tak toto je nejhorší, co je na tom pejskovi, a jinak je zlata. A tady už jsme ke konci. Jakože tam v podstatě nastal proto ten rozvod. Proto jsem to ani ne, už takže jsme nepokračovali, nepsala. Nebo si nepokračovala, jak jsi to psala ty. Pokračuju hodně v těch YouTube videích. Jakoby trošku jinou formu, protože tam často třeba vidíte taky mamku. Takže si vezmu, že se na to můžeme kouknout za fakt x let. Mm-hmm. Tak to bude docela hustý. Já jsem strašně ráda, že to mám tu kroniku. A pamatuju si úplně dneska, jak kdyby to bylo poprvé, že jsem tu kroniku začala psat. Jo, jak kdyby to bylo dneska. Je to úplně náhodou super zážitek. Mm-hmm. Ondřej tady lakuje vlasy. No, to je takový můj go-to produkt. Bez toho nedokážu žít, protože někdy ty vlasy známe to jako asi, že to nechce držet. Máš radši čaj nebo kávu? Kafe. S cukrem? Ne. Máš nějakou oblíbenou počítačovou hru? Sims. A teďka jsem si stáhl Sims 4 a je úplně taková... 3 a 2 byla nejlepší. Ale já jsem dělal jakoby třeba rodinu. Ježiš, ty boga, to mě zase lidi třeba zabijou. Prostě každý je zabíjel ty lidi. Ne, já jsem je vždycky zavřel do sklepa. Spoutex u nás vždycky přišel k nám a hrál s u nás Simiky prostě 8 hodin. Úplně až do půlnoci a já jdu spát a ty tak dobrou a hrál s dál. Mimozemštěny. Jo, no. Tahle to je prostě... Ta hudba strašně dřevuje. Proč chodí nahatá? No, to je influencerka. Jo, tohle je mimino, který ona vězní pod zemí. To je její oblíbená prostě ta, že jo, Manuela a on se jmenuje Lopata. Tak mu dáme na zadek. Scold, co to znamená? Ojej. Luč, on leze na to. Kiss him? Tady má nějaký baráček a tady má takhle knihovnu a tajní dveře do toho. A Lopata je vlastně vězněný tady dole. Tohle to je jeho ten. Tady jim jdu dělat nahoře vysněný patro ještě. A mají teda hustu zahradu jako. Hi. A Lopata je dole. To byla taková moje klasika, vždycky jsem je zabíjel ve sklepě. To nevím, co bys měl říkat. Psychopit. Ne, ale tak je to hra. Jasný. Já mám takovou averzi jako k příborům. A... Ke všem nebo? No ke všem, jako nemám si třeba představit, že bych šel třeba do prostřena a jedl tam s příborama od cizích lidí. Ale i doma prostě najdu příbory, který mi nejsou sympatický, jo. Tak třeba mám tady takhle 3 vidličky. Moc se nepřibližuju, oni jsou špinaví. Třeba jo, úplně nenávidím vidličku tuhle tu.
už odmala, protože je taková zákeřná, má úplně takový divný pohled a není mi sympatický s ní jíst, prostě jako já nevím, jo, takový bude A vím, že už jako malej, když mě jí máma dala na stůl, takže vždycky jsem si ji prohazoval s nějakou jinou. Prostě má ty tři picholce a to je strašně divný. Víš co, já si vždycky představím, že s tím příborem vždycky jedl nějaký úplný. Třeba ve školní jídelně se najde z jiný třídy takový ten. Prostě úplně vím, řekla bych i jméno, ale no, nebudu ale to říkat. Potom je třeba taková vidlička, ta je docela už fajn, ale má strašně divnou takovou rukou, takže to se mě taky ne. A takový jako ideální tvar vidličky je takový, taková klasická, prostě sympatická, fajn, milá. Inteligentní. jak je tvoje oblíbený jídlo? No, já mám rád asi fakt dobře udělaný lazaně, to miluju. Prostě. Ale ty nejsi maso. Já jsem nějakých 15-16 začal jíst bez masí jídla, fakt čistě. Hovězí vepřový mě nikdy nechutnalo, kuřecí jsem si dával, protože to dělali rodiče, že jo. Odpor jakoby k tomu. No, odpor spíš jakoby na tom nevyhledávám nic atraktivního na tom jakoby jíst. Že bych si řekl, tyjo, to je steak a prostě si na tím představím, že to je jako mrtvola nebo jak říct. Samozřejmě můj táta mě to strašně jako rozmlouval a úplně ježi, ty jsi blbej, proč nejíš maso a takhle. A myslím si, že on si i myslel a ostatní lidi, že to jakoby nevydržím, nebo jak to říct, že jo. Mm-hmm. Že prostě mě to vydrží na tak týden. Já jsem ve znamení beran, takže je to pro mě takový, že když fakt něco chci, tak jsem v tom jako palič. Čatej. A je to pro mě potom jako takový lehčí, že se jakoby na to naštvu, jsem paličetej, chci do toho a pevně v to věřím. Tak jakoby to není pro mě problém. Ale když, a to jsem si všiml teďka docela, že když něco nevěřím úplně a nejsem si v tom jistý. A třeba ono to nemusí být jakoby něco špatného pro mě, jo? Že prostě se toho třeba bojím nebo takhle, ale prostě jenom něčemu nevěřím jako tak, tak potom do toho nejdu tak naplno. A často se mi stalo, že mě to jakoby, víš, poškodilo, ale že jsem ztratil díky tomu různý třeba zážitky nebo nějaký příležitosti. Jako ty horoskopy, ale jsou fakt jako divný. Jako. Jo no, ale občasně to sedí mrtě. Jako sedí to. Ale já jsem to nikdy jako zase tak neřešila, jsem se vždycky dívala na tu předpověď, ty vůbec vždycky mě vyšlo. Jste úplně v prdeli. A já vždycky povím, super. Je to takový divný, že jakoby tě ovlivňuje to, kdy ses narodil. Je no. To je úplně jako úplně otefa. Ale jako... Jako dává to smysl. Já jsem přesně takovej, jakože třeba nerad dělám moc velký změny. Jsem takovej, víš, jako furt při zemi. Já nenávidím úplně třeba doktory, jo. Protože já jsem nikdy prostě v dětství neměl nic zlomenýho, neměl jsem nikdy nějaký potíže extrémní, musím zaťukat. A mám z toho strašný strach až teďka v dospělosti. Protože si nevím představit tu změnu, víš. A to je to stejný, jako... se zubařem, jo. A jsem měl strašně dlouho skvělou doktorku a ona potom nemohla vykonávat tu práci svoji. Takže jsem šel do jiné kliniky. Byla tam právě jiná doktorka, ale ta byla fajn. A po první návštěvě odletěla někam do Ameriky, takže jsem zavolal k dalšímu doktorovi, co tam nastoupil po ní. A ty vole, jakože no offense, jo, ale chodit k doktorovi je trošku něco jiného, než chodit k doktorce v mém případě. Já jsem byl zvyklý na tu svoji doktorku, která byla prostě úplně super. A potom jsem narazil na tohle doktora, který se s tebou moc nebavil a není úplně příjemný, když tam někdo úplně dělá úplně a teďka vůbec neví, co si máš myslet, že jo, takže ale neříkám ti, on těka neříkal, co ti dělá třeba. No jako on právě doktorka nebyl vůbec říkala. Výmluvný, on si spíš povídal s tou sestrou, jako. Takže já jsem měl úplný trauma. Takže já úplně, aha, takže mě asi vypadají všechny zuby, no takže když jsem šel k němu příště, tak jsem mu řekl, že na něm musím mluvit. A on jako, že jo, že se jako tak. Celkově to bylo lepší, ale stejně prostě, jako já prostě nejsem úplně typ člověka, který by měl chodit k doktorovi, protože jsem asi teplej, tak prostě chci víc chodit k doktorka, mě přijde, že jsou takový citlivější, nebo já nevím, že jo. No a víš co, teďka mě zase typoko to, že se zase mění doktor, takže já jsem to úplně na prášky, já prostě teďka zase mám jít k jinému. Sledeš nějaké seriály v televizi nebo na internetu? Já mám takový jako love-hate relationship se seriálama, protože já se vždycky buď koukám na seriál a fakt na něj čumím i mrvére, normálně to jedu jak upír úplně, seriál a prostě nechodím spát a jedu to v kuse. A potom prostě najednou nastane taková doba, jakože vůbec prostě nic. A vždycky úplně, jaký máš rád film, jaký máš rád seriál, vždycky úplně. Ale jakože třeba prostě já jsem se nikdy necítil jako cool člověk, víš co. Ani úplně serou hezký lidi, prostě. Protože vedle nich vypadá úplně hrozně, že jo. Ty se nějak zkulturníš, dejme tomu, a úplně se tam držíš na tom láně, úplně jo, už jsem se tam přiblížil, trošku se tam držím toho, prostě, že jsem hezký.
Ty vole, a oni se potom zkulturní taky, že ho udělají. A ty vole, ty seš pytá od brambor a oni jsou ty vole úplný pytle, vole cukrový vaty s marshmallownama. Další jsou lidi, co vědí, že jsou hezký. Jo, třeba takový ten teďka v Superstar, ten Timotej. Já ne, na to nekoukám. Ukaž. Ale to je prostě bad boy takový. Já nevím, jestli na ty kluku nelíbí, ono to, že od pohledu hrozně namyšlený. No mně se prostě taky nelíbí, protože jakoby mě se nelíbí, protože jakoby já se k kvůli němu cítím špatně. Chápu, já taky, já jsem chápu, holka. Chápu, hej, to, já to mám úplně to stejného, protože, ale holky, se líbí, jo, ale, jako, počkej, ale... Počkej, ale jakože my to máme taky, ale akorát, že, nebo... Holky. Jo, holky, nebo gejové, podle mě, tak jako oni nemají jenom jakože se cítí špatně kvůli tomu klukovi, ale prostě se cítí jakože vědí, že on je úplně v jiný lize. Jo, a nikdy ho ne, ani on by s tebou nikdy nechodil prostě. No a hlavně jsi vedle jako hodno. Ani nevšimnu. Přesně, úplně. Prostě nemám rád hezký lidi, protože se kvůli ním cítím špatně a přiznávám se. Ty vole, to je jak Bridgetka, jo, víš co? No. Já jsem říkala, to oni to dávali předevčírem. A jo, já tak. Já jsem se to dívala. My jsme úplný Bridgetky, no, prostě. Asi. Ale to je hezký příběh, ona má takovýho toho svýho bad boye. Jo, no. A zjistíš, že to je vlastně čurák. Pardon, to musím vypípnout. Já jsem přemýšlela o tomhle videu strašně dlouho z toho důvodu, protože mě třeba chodily zprávy, prostě typu jako. Jo, já jsem zavil narozeniny a ten den mě přišla zpráva. Ahoj, narazila jsem na tebe prostě a chci se zeptat, proč se stylizuješ do Jeffreyho Stara a děláš takový věci jako on a tedy. A prostě jakoby ve mně se mísí takový pocit, že jsem na jednu stranu jakoby naštvaný a najednou mě to mrzí. Nebo mě někdo psal i pod poslední zahraniční rybníček, že se chovám jinak, že jsem tam prostě jakože se snažím něco takového ze sebe dělat. Já jsem se jako dlouho přetvařoval na těch videích, nebo jak to říct, nebo nepřetvařoval, ale já jsem měl takový pocit, že když někdo klikne na moje video, takže si potom zkouknutí třeba musí říct, ale tak on není tak přehnaný, on jako není, víš, jako, já jsem se snažil zavděčit všem, nebo jak to říct, abych prostě nikoho nepohoršil. Měl jsem dlouho takovou tu pozu, že jsem chtěl být jakoby hodný, neproblémový a takový maminovský, nebo jak to říct. Víš, jak to myslím? Takový jako český, nebo jo, chápu, víš, jak to nepříliš výrazný prostě. No, přišlo mně to furt jako, že prostě že utlačuješ takovej... to, co děláš, jakoby, jak přesně tak. A potom, když jakoby jsem se třeba rozjel do toho, co mě jakoby fakt baví, tak lidi začnou, ježišmarja, na něco si hraješ. A přitom to tak není. Ale chápu, že třeba někdo to tak vnímá, protože jsem jim vytvořil tuhletu představu o mě. Mě už to nebaví a já takovej nejsem. Prostě natáčí mě tady Domča, která mě zná celý můj život. Já jsem prostě někdy naštvaný, někdy jsem milej, někdy jsem, víš co, někdy mám jako takovou svoji, jako takovou bitchy náladu. Jako lidi se mění. A já už jsem třeba kvůli toho chtěla skončit. Jo, no, ale já třeba nesnáším, když někdo píše právě nějakým třeba youtuberům, jakože ty se změnil, jako proč, co je na tom špatného. Každý člověk se prostě postupně času mění. Nevím, nemůže být každý pořád stejný, že jo. Já jsem chtěla i prostě fakt skončit jakoby s tím YouTube a já jsem prostě nějaký půl rok nenatáčel. Protože mě se ze sebe dělalo prostě blbě. Já jsem prostě nemohla dělat takový toho, jako víš, jako takovýho... Jako afort. No jasně. Protože já jsem natočil ten zahraniční rybníček minulej a byl jsem tam takový oprsklý. Já jsem v tu chvíli byl docela dost jako naštvaný z ničeho. A někdo mě tam psal, to musíš nechat prostě za kamerou, musíš to eliminovat a prostě být takový ten milý Ondra. Ale já nevím, prostě pokud se kouknete na realitu jako takovou, tak prostě... Upřímnost pro mě je strašně důležitá a momentě, abych se prostě jako přetvařoval a tak jakoby proč se na mě koukáte? Já myslím, že prostě se lidi koukají na tu osobnost kvůli toho, jaký on je, že jo? Ve mně se pere takový to, že každý říká, buďte sami sebou a já to vám taky říkám, abyste byli sami sebou, ale víte, ono je to docela dost těžké být sami sebou. Protože na jednu stranu mě třeba říká spousta lidí, že bych se vůbec neměl malovat, že bych měl prostě dělat normální zaměstnání jak nějaký chlap a já nevím co všechno. A potom, když teda dělám, co mě baví, tak potom se zase najde někdo, kdo říká, že se chovám, nebo že se snažím být jako Jeffrey Star nebo něco takového. Je to fakt těžký jako najít sám sebe. Ještě co bych jako k tomu akorát řekl, mně přijde, že jakoby Jeffrey Star, jak je to teďka takový trend, nebo jak to říct, že jakoby hodně prostě teďka proslavený a je hodně známý pro to, co on dělá, ale chtěl bych vám říct, že on nevymyslel jako gay slang, nevymyslel tu komunitu toho, to, že... Jo, on je největší propagátor, jakoby, jakoby se dalo jo, říct. Mezi ty lidi, který to nezná, no, ale to je to stejné, jako když začínala třeba Slejtina na YouTubeku, tak taky úplně a Jeffrey Star wannabe, ale
mě štve, že prostě si musíš jakoby vydobít to, že takovej seš, abys takový mohl být. Protože až teďka, když má nazbíraný nějaký odběratele a lidi ho sledujou, najednou je to Slejtina a není to jako, víš co, Jeffrey, mm-hmm. to není jako o tom, že Jeffrey Star to dělá a všichni se po něm opičí, ale to už je jako strašně dlouhá nějaká, to říct, historie prostě. To není jako jenom o tom člověku a jenom, že vy to znáte třeba o toho člověka, tak, tak neznamená, že prostě to... Jasně, není prostě jediný, jako, tu... jako že ho mám ráda, ale... Přitom já různý ty pojmy a tedy mám ještě z dob, kdy, nebo z dob, když jsem jako dospíval a poslouchal jsem právě Gagu. Víš co, Gagu poslouchá strašně hodně gayů prostě. A já jsem byl třeba i přihlášený na takový komunitě, prostě tam byl furt takovej slovník. Když se třeba kouknete v Americe, fakt třeba na kluky, co se líčí, nebo celkově prostě na tu komunitu, tak tam to říká každý druhý prostě. Emotivní chvilka. Dejte si čaj, sedněte si, uklidněte se. Je mě 21 čerstvě. Já se furt jako snažím najít sám sebe. No a to je v podstatě, proč jsem jako chtěl natočit i tohleto video, abych se vám prostě přiblížil, abych vám fakt řekl jako něco o mně. Asi se mě tak jako odechlo. ASMR. Já vám chci poděkovat za všechnu podporu, co mě dáváte, protože si to vždycky vážím a snažím se odpovídat na komentáře. Ještě děkuji domči, co to natáčí. Rádo se stalo. To můj best friend forever. A vlastně... a natáčí to na foťák, který jsem si teďka kupoval. Takže jsem chtěl trošku i do toho YouTube trošku dát nějakou prostě kvalitu. Doufám, že tam budou videa další Libit. Ne, doufám, že se vám budou videa další líbit a moc všem děkuju, že se koukáte a 50 tisíc, pane Jane. Wow, gratulky. Tak se mějte, jak chcete. A ne. Tohle to nevymyslel Jeffrey s tím štěstem, to si vymyslela ty, domy. Jo, já peši, jo. A všichni Pepe, proč si hraješ na Jeffreyho a přitom to vymyslela Mějte se, jak chcete. Mějte se, jak chcete. A teď to nejdřív říká i ten Petian Games, tak on vždycky na konci úplně. Mějte se, jak chcete a já. That's my shit. Pak to vymyslela Domča, takže... A shut up. Mějte se, jak chcete, jako. Mějte se, jak chcete. Ahoj.